Měli jsme 1. prosince loni zkusku, jestli slovácký rok letos bude nebo ne. On má 4letý cyklus, já tomu říkám olympijský. Franta Lukl telefonoval s těma svojima známýma, on byl kdysi tím ministrem pro místní rozvoj nebo čím. A oni mu řekli na ministerstvu zdravotnictví a kultury, nepočítejte s tím, že v srpnu bude víc jak 1000 lidí povolených. Takže oni to 15. března stopli. Jakýkoliv oslavy nebo slovácký rok nebude. Já říkám, no ale chlapi, je to 100 roků, tak by měla být nějaká brožurka o té historii. Ta historie je strašně zajímavá. No a oni říkali, tož to napiš. Takže na mě spadlo tady toto. Brožurka. Brožurka. Já jsem si řekl, ano, Kubo doplnil čas. Já jsem si řekl, tak brožurka to nebude, ale chtěl jsem na obálku zcela sobecky. Jsem chtěl na obálku fotku jízdy krávy. Na plakátech ze slováckých roků, tady jsou všechny plakáty, a tam byl Antoš Frolka, tam byli fakt borci, tady je Milan Kundera, který byl na jízdě králu v roce 56, to neuvidíte, ale můžete do toho nahlídnout potom. Nikdy tam nebyl kůň. Ono namalovat koně není jednoduchá věc, to ani sranda. Ale abych aj řekl něco zajímavého, teď mě nic nenapadá, tak řeknu to, že jsem tu chtěl toho koně. Já jsem nenašel fotku, která by měla radnicu nebo máj, nebo vyvolávača z jízdy králů. A ještě mě upozornili, abych zachoval proporce mezi Skornicama a ostatníma dědinama. Tak jsem tam bůchl obrázek Vladimíra Vašíčka. Vladimír Vašíček byl světoznámý svatobořický malíř, který vystavoval v Rio de Janeiro, v Tokiu, v Káhiře, ale nesměl vystavovat Hodonín v době normalizace, protože třeba jeden obraz nazval Hranice a oni řekli, že to je návod k emigraci tehdejší soudruzi. To je úplně tupý výklad, že? Takže toto je Vašíčkův obrázek a jsou tam ty barvy toho Slovácka. Oni mu říkali svatobořický Gauguin. Tak tím jsem to zahájil tím obrázkem a pak mě teda zadala redakční rada, nebo jak by se to dalo nazvat, programová rada, 20 slováckých roků, 20 kapitol. No tak některé kapitoly naplnit, to jsem myslel, že se z toho teda, abych to řekl slušně, že se z toho zlomím, protože ty názvy, tiché protesty, strážce roku, odechu z plechu, odechovkách, a já mám tady přečtu něco, mlsné jazyky. Kuba, když to uslyšel, tak mě říkal, že to je debilní název, jaký mlsný jazyky, tak to mělo být o víně, o vinobraní, o tradici vinařství. Já jsem to takto pojal a ty mlsný jazyky se mě úplně náhodou podařilo zapracovat. A hned přistoupím herecké akci 239. Jsou tam barevné fotky z Vlkoša. Tady je lis starý 211 roků. Kubo, hodně, prosím tě, pátech, aby jsme to dali. Pátech, ještě mě chybí dvě knížky, tři. Stroj se nezadrhl a pátech stoletých mládenců. A já jsem chtěl, aby ten stoletý mládenec, aby to byla knížka beletristická, čtivá. Nazval jsem to Lukl chtěl hned. Stoletý bohatý, ono chce něco velkýho. Já říkám, ne, já chci kontrapunkt, že má 100 roků a pořád je mladý. Tak, řeknu vám tady něco, co charakterizuje... Ne, to není on. On je u mojeho sklepa. Je tady vyfocený. Já jsem si říkal, že si to připravím, ty stránky aspoň. A tak mě to promiňte, já jsem kvůli tomu presování nestačil, ale já to hned najdu. Můj soused Staňa mě volá, aby mu pomohl dolézt bečku. Jak ten kávovar přestane, hned začnu čidit. A
odpočujte si chvilku, děvčata si povykládejte. Já na to nebudu, já přišlu teď, já přišlu konec do koša. Tam se dělá zarážání holí. Zarážání holí nebo vinohradní? Ne. Máte takovou maličku, jo? To je vaša tam, jak je trošku dražší. Ale je to pěkná, je to tam vredné fotografie. Jsem stoletý pamětník a přesto jsem ještě neřekl poslední slovo. Čáp mě přinesl na svět v srpnu roku 1921 a já jsem si to pak šinul dějinami 20. století tak, že mě lidé oslabovali a že mě zakazovali, takže mojí jistotou je historická nejistota. Slabost pro kroj je mojí silou, protože Kyjov, když chtěl zažít něco gruntovního, tak si mě pozval, je to můj tatíček, který mě stvořil 3 roky po velké válce a když jsem se narodil, tak mě dal jméno Slovácký rok. V dětství jsem slavil narození 4x a potom přišla hospodářská krize, a před druhou válkou mě z cesty do Kyjova zahnali fašisti a po válce zas komunisti, takže jsem se do svého hlavního města dostal až v roce 56, kdy socialismus nebyl asi dost ostražitý a potom se mě už nepodařilo zastavit ani po okupaci v 68. 50 let pochoduju po Masarykově náměstí, jak olympionik pravidelně co 4 roky, až letos to měly být jenom roky 2, do Kyjova mě napřed pozvali a potom pozvání zrušili, tak jsem přišel inkognito, já bývám 4 roky neviditelný, právě jdu od Slávie k radnici a jsem zvědavý, jak oslava mých stých narozenin proběhne beze mě, král je nahý, vrozená vesnická plachost je mojí odvahou, kterou posuje kyjovský sokol, můj kmotr, o 50 roků starší než já, a tak jsem dorazil před kulturák, abych nepozoroval, se snažil vypozorovat, z čeho na Kyjovsku tryská ta všudy přítomná sveřepá vůle po tónech, ta koncentrovaná energie našich předků, která jim pomáhala přežít. Přišel jsem, abych potkal lidi, kteří jsou zasaženi diagnózou folklor, lidi, kteří se až bláznivě zamilovali do palety barev, pohybů a tónů, lidi, kteří v dobách všedních proklínají námahu příprav a nervů, pálících do kořínků vlasů, ale taky trpí steskem po společenství stejně stižených, s nimiž ve chvílích slavnostních zažívají triumfální návraty, protože barva frankovky na bílé košili je pozitivní skvrnou na jejich duších, je odiskem druhého života jejich existence. Přišel jsem jako rapsod, a je to moravský opisek, s dovolením, abych nejen vypověděl, co si o racionálním nerozumu a o lidech, kteří si v sobě, tak jako první lásku, uchovali hrozen folklorních slavností, ale abych zároveň nabídl lis, který je nutný k tomu, aby z folklorního hroznu byla do těchto stránek vypresovaná šťáva, jež se podílí na tvorbě fašenku máje jízdy králů poutiči hodů, šeptá mě hlas, jehož původce nevidí, ale cítím ho vedle sebe, nebo snad v sobě, klaním se.